Doufám, že většina z vás byla alespoň mírně obeznámena s předchozími částmi tohoto semináře o novinkách v ASP.NET, protože tenhle ten kurz, nebo lépe řečeno, tahle ta přednáška je jakýmsi logickým pokračováním předchozí akce, která se konala pro .NET Group v Praze o tvorbě uživatelského rozhraní v ASP.NET. Nazval jsem ji tedy Tvorba uživatelského rozhraní v ASP.NET pro mírně pokročilé. Pokud se zaměříme na to, co nás bude čekat, tak v první řadě si povíme něco o Control Adapters, jako o poměrně zajímavé, leč málo známé technologii v ASP.NET. A jako druhý bod se podíváme na jednu jejich konkrétní implementaci, na CSS Control Adapter Toolkit, což je novinka, kterou si můžete asi týden nebo 14 dní zdarma, včetně zdrojového kódu, stáhnout z webu Microsoftu a podstatně tak zvednout úroveň HTML kódu, který ASP.NET generují. Třetí část, která se sem dostala dílem, protože ty ovládací prvky, které budu probírat, souvisejí se site navigation často, dílem, protože už se mi nevešla do té předchozí části, která se konala v Praze, je site navigation v ASP.NET, neboli jakási technologie, jejímž cílem je zajistit, aby se na vašem webu vyznal ještě někdo další, kromě vás samotných. Architektura ASP.NET, na rozdíl od některých jiných vývojových nástrojů nebo jiných vývojových technologií, spočívá nikoli v tom, že vy jako programátoři byste řádek pořádku, znak po znaku přesně vypisovali HTML kód, který chcete a měli nad jeho generováním 100% kontrolu, ale spíše v tom, že stránku sestavíte v převážné nebo úplné většině ze server control, ze serverových ovládacích prvků. A jaký HTML kód ten konkrétní prvek vygeneruje, nemůžete jako autor aplikace za normálních okolností příliš ovlivnit. To je práce autora té komponenty, aby zajistil, že ten kód, který vyrendruje, bude funkční a tak dále. Pokud se týče těch standardně dodávaných ovládacích prvků, které jsou dodávány standardně s .NET frameworkem, tak platí, že ten generovaný kód je sice formálně XHTML validní, sice dá trošičku práce nastavit ten runtime tak, aby ho skutečně jako generoval, ale ASP.NET to umí, nicméně není příliš strukturovaný a je téměř nemožné ho stylovat čistě pomocí kaskádových stylů. Takže vy, když si na stránku umístíte třeba menu nebo tree view, tak vám .NET runtime za normálních okolností z toho vygeneruje naprosto zběsilou strukturu vnořených tabulek a tabulek vnořených ve vnořených tabulkách, které tedy jsou formálně validní, ale pokud se pokusíte s tím pracovat nějakým stylováním a podobně za hranice toho, co .NET standardně nabízí, tak asi spláčete nad vejdělkem. Řešení, které je takové, které se nabízí, je napsat si vlastní kontrol. Vy si můžete jaksi podědit serverový ovládací prvek, nebo můžete si od toho ovládacího prvku podědit svoji vlastní třídu, přepsat si metodu render a tím jaksi dosáhnout toho, že to bude generovat přesně ten kód, který uznáte za vhodné. Tahle metoda je ovšem pracná a mnohdy jaksi neřešitelná, protože neřeší ty situace, kdy chcete třeba odlišný způsob renderování použít pouze pro určité typy prohlížečů. A teď nemám na mysli nekompatibilitu desktopových prohlížečů, protože tam to není tak horké, ale mám na mysli třeba to, aby se ten web použitelným způsobem vykreslil, když se na něj někdo podívá z kapesního počítače, třeba z PDAčka nebo z mobilu. Protože tam nejde ani tak o to, že by bylo potřeba používat nějakou jinou syntaxi, protože jazyk VML a technologie VAP jsou díky bohu zdárně mrtví a hluboko zahrabaní, ale jde spíš o to, že jinak musíte tvořit uživatelské rozhraní, když si můžete být jistí, že uživatel má rozlišení alespoň 800 na 600 bodů, což je tak jaksi minimum v případě desktopových počítačů. A jiná situace je, když víte, že má pravděpodobně k dispozici něco o rozlišení 320 na 240 a fyzické úhlopříce asi tak 4 cm. Takže k tomuto účelu slouží v prostředí ASP.NET takzvané Control Adapters. Control Adapters umí změnit způsob renderování bez zásahu do toho samotného kontrolu. Je to součástí infrastruktury .NETu, že web controls
umí, pokud jim to jakýmsi způsobem vnutíte, který tady ten způsob probereme, tak umí místo toho, aby se sami vyrendrovali, tak na základě konfigurace, aniž by bylo nutné zasahovat do nich samotných, umí zavolat k tomuto účelu speciálně zřízenou třídu, které se říká adaptér, a předat vlastně tu zodpovědnost za to vyrendrování téhle té třídě. Jak jsem již řekl, tak principiální důvod existence těch control adapters je úprava renderovaného kódu podle toho, z jakého prohlížeče nebo z jakého typu klienta se na ten web díváte. Je to nicméně poměrně snadno zneužitelné i k jiným účelům, protože vám samozřejmě nic nebrání říct, že tenhle ten adaptér se má použít pro všechny prohlížeče a tím dosáhnout toho, aby se vám, aniž byste zasahovali do těch prvků samotných nebo i do aplikace samotné, pokud nejste jimi autory, se vám podaří způsobit, že ten vyrenderovaný kód bude, řekněme, semantičtější, než je v případě těch standardních prvků zvykem. Ta idea funguje tak, že speciální třídu podědíte od odpovídající base class. Píše se vždycky pro nějaký konkrétní ovládací prvek, takže nemůžete napsat jaksi univerzální adaptér, který by renderoval všechny prvky, nebo lépe řečeno teoreticky můžete, ale v praxi to asi neuděláte. Obvykle píšete pro nějaký konkrétní prvek, takže můžete napsat třeba control adaptér pro TreeView a renderovat v něm ten TreeView. Fakticky se jedná o to, že přepisujete metodu render, případně některé z metod, které využívá, jako render begin tag, render end tag a render contents. Přičemž to připojení se realizuje de facto konfiguračně pomocí souborů s příponou browser, pomocí browser definition fileů, což je novinka v prostředí ASP.NET 2.0. V jedničce jste všechna ta pravidla, která byla ještě navíc mnohem omezenější, museli nějakým složitým způsobem napsat do webkonfigu. V případě dvojkové verze vám stačí v adresáři app.browsers vytvořit nějaký soubor s příponou browser a ta pravidla napsat do něj a ono se to úspěšně aplikuje. Pokud se týče vytváření toho adaptéru, tak si zvolíte base class, které jsou všechny umístěny v namespaceu system web UI web controls adapters, což se tedy týká těch standardních ovládacích prvků. Vy samozřejmě tímhle tím způsobem můžete přepisovat i renderování prvků, které nejsou standardní, pokud s tím jejich autor počítal, a v takovém případě samozřejmě ten postup může být drobet jiný. Já se tady budu bavit pouze o těch prvcích, které jsou součástí standardní dodávky v .NET frameworku. K dispozici máte několik hlavních tříd, z nichž ta nejzákladnější pro většinu těch prostých prvků je web control adaptér a od něj je poděděná spousta dalších podle toho, jestli ty prvky jsou řešeny přes data binding, lineární nebo hierarchický a tak dále a tak dále. Prvek menu má svůj zvláštní menu adaptér vzhledem ke své zvláštní struktuře a tak dále. Podle potřeby pak zpravidla přepisujete metody render begin tag, render end tag, což je v podstatě to, co se vykreslí před a po tom vlastním ovládacím prvku, nějaký kontejner, který ho obaluje. A render contents, což je vykreslení toho vlastního obsahu prvku. V případě, že to nepotřebujete takto dělit, tak můžete přepsat celou metodu render a v ní to vyřešit, protože metoda render za normálních okolností neudělá nic jiného, než že v tomto pořadí zavolá render begin tag, render contents, render end tag. Takže pokud je to jednodušší případ, tak můžete přepsat celou metodu render jednu a neřešit to skrze ty tři jí podřízené. Poté je tedy nutno ten adaptér jaksi zaregistrovat v té konfiguraci. Pokud jste už někdy tvořili HTTP moduly nebo HTTP handlery, tak je to přibližně stejná logika, že musíte jednak vytvořit tu vlastní třídu, vytvořit ten adaptér a potom musíte .NET frameworku říct, že ho má použít a v případě, že ano, tak za jakých okolností ho má použít. Ukážeme si to na takovém demo. Mě dneska zlobí počítače celou dobu. Ukážeme si to na takovém demo, které se týká prvku label, který za normálních okolností umí fungovat ve dvou režimech. V prvním případě slouží k běžnému vypsání nějakého textu na stránku,
V takovém případě se rendruje v HTML jako prvek span s ID label, nebo s ID toho labelu klientským, a nebo může být návěštím k formulářovému prvku, což je další novinka v prostředí ASP.NET 2.0, která zvyšuje snadnost užívání těch aplikací, protože proti všeobecnému přesvědčení i HTML se umí chovat takovým způsobem, že pokud máte nějaký ovládací prvek, textbox, checkbox, cokoliv, a k němu máte nějaké návěští, tak můžete zajistit, že když někdo klikne na to návěští, tak se přenese fokus na ten ovládací prvek. Je to stejná logika, jakou znáte z Windows, kde to takhle nativně funguje. Takže to též umí i HTML a umí to ve verzi 2.0 i label, protože má vlastnost Associated Control ID, což je vlastnost, která určuje ID toho klientského, nebo proč ID té serverové části, té serverové komponenty, na kterou má být potom na klientu přenesen fokus, když někdo na ten label klikne. Pokud ta Associate Control ID je prázdná, tak se to vyrendruje klasickým způsobem, s tím span ID rovná se label 1. Pokud není prázdná, tak se label vyrendruje jako HTML element label, který má zase to ID, které mají všechny ASPčkové prvky, a má atribut for, který obsahuje klientské ID toho prvku, pro který je ten label návěštím. Standardní rendrování je tedy takovéhle a v řadě případů je to rendrování poněkud zbytečné, protože zpravidla v případě labelu, pokud ho nějak nestylujete nebo něco takového, nepotřebujete, aby byl ten text obalen elementem span, ono se ho prostě ten dotnet nemůže odpustit, ani nepotřebujete, aby měl klientské ID, zvláště pak s přihlédnutím ke skutečnosti, že pokud použijete pár takových technologií, jako jsou master pages, do toho nějaký data bound control a tak dále, tak to klientské ID je potom asi takhle dlouhé a má 30 znaků. V případě, že takovéhle věci používáte hodně často a v případě, že máte hodně návštěvníků, tak vás ten neproduktivní kód může stát i poměrně dost peněz, protože v okamžiku, kdy vaše stránka nebo kdy váš server vyřizuje milion požadavků denně, tak každý zbytečný znak nebo každý zbytečný řádek navíc znamená zvýšení přenášených dat o ne zcela zanedbatelnou část. Kromě toho, pokud hojně používáte klientských skriptů, tak vám mohou ty přebytečné elementy v tom HTML výstupu vadit. No a v neposlední řadě prvek label je dostatečně jednoduchý na to, aby bylo možné velice jednoduše napsat pro něj control adapter před vašima očima, a aniž by bylo nutné příliš vysvětlovat, jak funguje to vlastní přepisování, a lze se zaměřit na to, jak funguje ta technologie, která ho využívá. Takže podívejme se na to. Se teď přepnu do prostředí Visual Studio 2005 a mám tady stránku povídám, ono tomu chvíličku trvá, než se probere, která obsahuje dva labely a textbox. Ten horní label je jaksi samostatný, normální, není na nic navázán. Ten spodní label je návěštím k textboxu, který je za ním. Takže když se podíváme na nastavení vlastností, tak ten horní label má vlastnost Associated Control ID prázdnou a ten spodní ji má nastavenou na textbox 1, což je tenhle ten textbox. Žádná jiná funkcionalita tam není, ta stránka vlastní to ASPX nás v tomto okamžiku příliš nezajímá. Mám tady v adresáři app browsers ten soubor se specifikací pro browser, ale nemám v něm v tomto okamžiku nic napsáno, protože tu jedinou akční část mám zakomentovanou. Takže v okamžiku, kdy si nechám tu stránku vyrendrovat, podívám se na ní v prohlížeči a podívám se do jejího zdrojového kódu, tak uvidíte, že ten kód je vykreslen takovým způsobem, jaký jsem popisoval před chvílí. Tak ho máme, tady ho máme. Takže ten horní label je vykreslen jako element span a ten spodní label je vykreslen jako element label.
My budeme chtít tohleto chování změnit, a to pomocí adaptéru. Takže napíšu si novou třídu, vytvořím si novou třídu, kterou nazvu můj adaptér. A ten můj adaptér podědím od zmiňované systém web UI, web controls adapters, web control adapter. Přepíšu v něm metodu render. Override render. Já se tady teď nebudu zabývat tím, co to bude dělat. Vypíšu tam místo toho něco jiného, jenom abych věděl, že to funguje. Takže si napíšu, že writer.write vuk Brno. A teď si v tom browser file souboru ten adaptér aktivuji. V standardní konfigurace toho souboru, kompletní informace o jeho konfiguraci samozřejmě najdete v msdn, ale standardní konfigurace pro účely adaptéru je taková, že v root elementu browsers máte element browser, který se vždycky odkazuje na nějaký konkrétní typ prohlížeče. Ty filtry se zase definují v těch souborech browser a tak dále. To není tématem této přednášky, opět si to můžete najít někde jinde, případně tedy pokud bude zájem, tak na toto téma můžeme udělat samostatnou akci. Já se v tomto okamžiku spokojím s tím, že se mi ten filtr bude aplikovat na prohlížeče od Internet Explorer 6 až tady mají 6.9, tak by nám to mohlo nějakou chvilku vydržet. Takže si do té sekce Control Adapters pro browser Internet Explorer 6 až 9 přidám adapter control type a tady bude to systém web UI web controls label. Control type je název toho kontrolu, pro který píšu ten adapter. Takže systém web UI web controls label, taky jsem to mohl skopírovat a ne přepisovat, no to je jedno. Adapter type bude název té mojí třídy, můj adapter. Tak, tímto jsem tedy vytvořil ten adapter a zároveň řekl dotnetu, aby ho pro label používal, aby použil tu mojí třídu pro vykreslení toho prvku a ignoroval to, co ten label za normálních okolností používá. Uložím si to a v okamžiku, kdy si dám refreshnout stránku, tak se můj počítač hluboce zamyslí, on už je takový služebně starší, tak mu to promiňte. No, ale zase tak starý není, výborně. Vidíte, že mi to tady skutečně bez ohledu na veškerá nastavení vyrendrovalo to VUK Brno, protože já jsem zcela pominul ten prvek a jenom jsem si tam napsal nějaký text, který jsem chtěl, aby tam byl vidět, abych viděl, že mi ten adaptér funguje. Fajn, tak teď vidím, že ten adaptér funguje a je na čase, aby dělal taky něco smysluplného. Ta smysluplná činnost je popsaná tadyhle v tom souboru, nebo lepřečeno v té třídě label adapter, kde ta metoda render je o něco složitější. Já si zde, já si moc nevidíte ten kód, co? Já si tady zvětším font, abyste viděli lépěji a radostně. Já na to vždycky zapomenu a když na mě lidé nekřičí, že bych měl jaksi zvětšit písmo, že na to nevidí, tak obvykle si potom stěžují až na konci a to je špatně. Vy jste takové tiché, civilizované a dobře vycvičené publikum. Tady budu přednášet častěji. Ještě jednou. Je pravda, že já jsem v Brně asi před 5 lety několik let bydlel a od té doby se mi zrak značně zhoršil, takže možná bych se měl přestěhovat zpátky. V každém případě tedy aplikační logika tohoto adaptéru je o něco složitější, než jenom vypsat VUK Brno, ale zase na druhou stranu ne nějak osilnivě. Já si zde zjistím, k jakému prvku konkrétnímu vlastně vytvářím ten adaptér. Je dostupný jako vlastnost control toho adaptéru, takže já si ho přetypuju na label, protože vím, že to je label. A zjistím si, jestli je
ta vlastnost Associated Control ID nastavená na nějaký prvek a pokud ano, tak jaké je jeho klientské ID, protože je rozdíl mezi serverovým identifikátorem a klientským identifikátorem. Serverový identifikátor určujete vy jako programátor, klientský identifikátor určujete jenom částečně, protože je de facto složen z identifikátorů všech kontejnerů, ve kterých je prvek umístěn. A to za účelem zajištění toho, aby byl vždy ten klientský identifikátor unikátní, i když je to složeno třeba z různých tříd, z různých kontejnerů, ve kterých se ty serverové identifikátory mohou opakovat. Takže já se tady pokusím zjistit, jestli to ref client, nebo RefCTL client ID, jak se ta moje proměna jmenuje, je nenulová v té další části. V případě, že je to null or empty, to znamená, není specifikován žádný klientský prvek, pro který by to byl label, tak jenom tupě vypíšu text toho labelu. Neobtěžuji se s vypisováním žádných elementů span a podobně, prostě vypíšu ten text tak, jak jsem ho obdržel. Čímž tedy sice znemožním funkci takových vlastností prvku label, jako je přiřazení CSS třídy a tak dále, ale to zpravidla v případě labelu nevyužívám, takže mě ta ztráta téhle funkčnosti nemrzí. V případě, že to RefCTL client ID je neprázdné, tak vyrendruji okolo toho textu, který vypíšu stejně jako v předchozím případě, tak vyrendruji okolo toho element label a přidám mu atribut for, kde tedy použiju to client ID. Opět, nepředpokládám, že bych s tímhletím prvkem pracoval z klientského skriptu, tak si ho nepotřebuji pojmenovávat, takže tam nikdy nerendruji to ID. Prostě pomíním část té funkčnosti, kterou nebudu využívat, za účelem dosažení kompaktnějšího HTML kódu. V případě toho labelu toho moc neušetřím, ale v případě těch složitějších prvků se dá ušetřit velmi značné množství nebo velmi značná část toho generovaného HTML kódu, což mimo jiné teda také přispěje k rychlejšímu renderování těch stránek. Takže takhle vypadá můj adaptér. Já si změním svůj browser file, aby použil ten složitější adaptér, který je občas i k užitku. A znovu si obnovím stránku. No, výborně. Budu muset více přednášet pro komerční organizace a méně pro Vuk, abych si mohl pořídit nový notebook. Vidíte, že ten horní label, který nemá žádný hlubší smysl existence, než jenom vypisovat text, vypsal ten text a zdržel se nemístných projevů aktivity v podobě elementů span a atributů ID a podobně. A ten spodní prvek, který jaksi má vznešenější účel na tomto světě, a to vidí návěštím k textovému prvku, ano, prosím. Aha, ano, mohl bych zvětšit i font v tom notepadu, dobře. Tak, je to lepší? Skvělé a úžasné, nikdo neprotestuje, tak to je dobře. Takže ten horní label se vypíše jenom ten text, tak jak byl zadán. Ten spodní label se vypíše tím způsobem, který potřebujeme, i když jsme tedy z něj vykynožili to klientské ID, které nás pravděpodobně příliš nezajímá. Takže to byla ukázka, velice jednoduchá ukázka kontrol adaptéru. Sice jsem se snažil ve vás vzbudit entuziasmus tím, že jsem se pokusil, aby nebyl jako úplně školomecký a byl v praxi použitelný, ale i já sám uznávám, že údernost tohoto příkladu není ani zdaleka taková, jakou bych si přál. Na druhou stranu to nejlepší teprve přijde. To nejlepší se jmenuje CSS Control Adapter Toolkit for ASP.NET 2.0. Za tímto dlouhým názvem se skrývá softwarový produkt firmy Microsoft, který si můžete volně stáhnout v podobě C-sharpového zdrojáku na adrese www.asp.net/CSS-adapters. A tento CSS Control Adapter Toolkit obsahuje adaptéry pro prvky menu, tree view, details view, form view a data list. Tahle ta pětice je neblaze proslulá tím, že
renderuje kód, který nejenom, že je ohavný, ale také může způsobit poměrně značné problémy, protože v případě menu a treeview je to naprosto neuvěřitelná smečka tabulek, o jejichž kvalitách se odmítám vyjadřovat vzhledem k tomu, že tuto sešlost Microsoft částečně sponzoruje. A Details View, Form View a Data List sice negenerují kód ani zdaleka tak příšerný, což je také částečně způsobeno tím, že negenerují téměř žádný, ale za to jsou uzavřeny z důvodů sice pochopitelných, aby bylo možno nastavit jejich absolutní rozměry a tak dále, z důvodu kompatibility s ostatními prvky, ale zase na druhou stranu nepříliš rozumných, jsou všechny ty prvky uzavřeny do tabulky, což vám může způsobit jisté problémy, pokud se chcete při formátování omezit jenom na kaskádové styly a pokud možno zapomenout na ty vlastnosti, které za normálních okolností mají. Takže proto tedy Microsoft vytvořil tyhle ty kontrol adaptéry, které si můžete stáhnout a použít je k tomu účelu, aby kód, který je generován, byl poněkud bližší tomu, co se v současné době považuje za žádoucí výstup webové aplikace. Podíváme se na to, jak ten CSS Control Adapter Toolkit vlastně funguje poté, co si ho nainstalujete. Poté, co si ho nainstalujete, tak se vám dá tady si vytvořit novou website, v seznamu šablon objeví CSS friendly ASP.NET control adapters pravděpodobně. Velice se mi líbí to CSS friendly, protože to znamená, že celý ten zbytek je CSS unfriendly, což je pravda. V okamžiku, kdy tady zadáte vytvoření stránky podle téhleté šablony, tak se vám vytvoří složitý projekt, který obsahuje spoustu ASPX stránek a podobně. To, co je pro vás důležité, pokud se naučíte už s těmi adaptéry pracovat, tak je tadyhle ten adresář app.code adapters, kdežte se nacházejí právě ty jednotlivé adaptéry. Vidíte, že jsou tady podstatně složitější. Moment, já si tady opět zapíchnu mikrofon. Vidíte, že jejich kód je podstatně složitější než ten, který jsem vám předvedl před chvílí. Nicméně tyto adaptéry jsou určeny právě pro těch pět prvků, které tahle ta sada umožňuje přepisovat. K dispozici máte samozřejmě také tu druhou část, to znamená registraci těch adaptérů pro vykreslování kódu pro všechny možné použitelné prohlížeče. Kromě těch adaptérů jako takových máte k dispozici celou řadu demo stránek a popisů toho, jak fungují. Takže nechám-li si zobrazit tu stránku. No tak zase chvíli bude trvat, než to zkompilujem. No. Litujte ho, má jenom 1 giga paměti. Zde máte tedy nějaké duchaplné pojednání o tom, co to ty kontrol adaptéry jsou a jak fungují. V podstatě to, co vám zde vykládám, je velmi zhuštěná verze, nebo naopak velmi rozšířenou verzi toho, co vám zde vykládám, tak můžete najít jako součást té dokumentace, včetně návodných obrázků a podrobných popisů, protože účelem této prezentace není naučit vás psát CSS adaptéry, ale upozornit vás na to, že něco takového existuje, že to můžete snadno využít. Podíváte-li se na příklady, na příklad prvku menu, například, tak klasické ASPčkové rozbalovací menu se svým kódem standardním, který vidíte vpravo, hrůza všech webmasterů a každého, kdo se kdy podíval do zdrojového kódu té stránky. Ostatně ty názvy ctl00:\main_content_live_example_menu1.1 a tak dále jsou přesně ty typy identifikátorů, o kterých jsem mluvil. Takže takhle, jako je v té pravé části, vypadá za normálních okolností kód, který generuje ASP.NET.
Pokud si druhou půlku hlavy umyjete našimi krásnými CSS adaptéry, tak uvidíte takovýhle krásný HTML kód, který se vyznačuje tím, že to menu, které je ze své podstaty hierarchické, nebo je ze své podstaty hierarchickým seznamem, je také z hlediska HTML kódu reprezentováno jako hierarchický seznam s odrážkami. Stejně tak místo toho, aby byl styl těch jednotlivých prvků psán ve formě inline atributu style, tak je celá ta záležitost založena na kaskádových stylech. Přičemž název těch tříd pro kaskádové styly si můžete částečně určit sami, částečně to vyplývá z povahy toho prvku, lépe řečeno částečně to určuje ten adapter, takže to v případě potřeby můžete změnit. Chování těch prvků zůstává nezměněno, takže všechny ty triky s rozbalováním těch jednotlivých nabídek, podnabídek, s tím, že někdy je to naležato, někdy nastojato, všechny ty triky zůstávají zachovány. Samozřejmě i nadále na těchto modifikovaných ovládacích prvcích fungují témata, o kterých jsem mluvil na předchozí přednášce, která se konala v Praze, takže nejste obeznámeni s touto úžasnou technologií, můžete záznam té předchozí přednášky najít na webu www.asp.net.cz, který mám tu pochybnou čest provozovat. Takže přepnuli si skin a z tématu Basic se přepnu na Enhance, tak vidíte, že mi to tady zobrazuje různé barevné přechody na pozadí a podobné zábavné věci se tu dějí, takže vidíte, že tím, že jak si generujete civilizovanější HTML kód, tak nespůsobíte, že byste museli ztratit něco z funkčnosti toho ASP.NET, z té technologie ASP.NET jako takové. To samé, ten samý efekt, možná ještě zřetelnější, je k dispozici v případě prvku TreeView, který sám o sobě je velmi zajímavý, ale opět ten kód, který za normálních okolností generuje, je možná ještě o kousek horší než ten kód, který jsem vám ukazoval před chvílí. Opět je to smečka nějakých vzájemně vnořených tabulek a podobně. Ten Control Adapter z Toolkit zajistí, že se zase ta principiálně stromová struktura vyrendruje jako seznam s odrážkami, doplněný tedy o nějaké nutné značky typu span a podobně, ale není jich příliš mnoho. Přičemž opět zůstává zachována kompletní funkčnost celého toho systému, včetně dynamického dotahování jednotlivých položek menu a tak dále, protože, jak již bylo řečeno, ty adaptéry neovlivňují chování toho prvku, neovlivňují jeho schopnosti, ale ovlivňují jenom to, jaký HTML kód bude generován při jejich vyrendrování. Takže pro pořádek, Details View, opět máte možnost porovnat tento strašlivý způsob rendrování s tou novou částí nebo s tím, co vyrendruje Control Adapter z Toolkit. Mě osobně tedy nejvíc potěšil Form View, protože ho používám často a rád. A k mé velké úlevě zmizela ta všeobklopující tabulka, která způsobovala, že se mi popisky nenatahovaly tak, jak se natahovat měly a natahovaly se tak, jak se chtěli natahovat oni a většinou jsme se na tom neshodli. Takže zde vidíte, že můžete poměrně snadno pomocí adaptérů rendrovat nebo zlepšit rendrováním takového typu prvků, jako je FormView. Pro pořádek tedy ukážu, když už jsem ukázal všechny i ten datalist, který opět vypadá stále stejně dobře. Dokonce se ten datalist rendruje i jako tabulka, což samozřejmě dává smysl, protože to je svou podstatou tabulka v tomto případě. Nicméně zase ten kód je zřetelně srozumitelnější, zřetelně použitelnější, třeba i použitím těch standardizovaných prvků typu thead a tbody a tak dále, než ten kód, který .NET generuje standardním způsobem.
Asi vám teda nebude tak efektivně fungovat v Internet Exploreru verze 3.0, ale myslím, že to asi v dnešní době, v polovině roku 2006, dokážeme překousnout vzhledem k tomu, že bude mnohem lépe fungovat v těch novějších a podstatně používanějších verzích prohlížečů. Microsoft si dost dobře nemůže dovolit zlomit zpětnou kompatibilitu, nemůže si dovolit udělat revoluci v tom, jak .NET funguje po té, co to nasadili miliony zákazníků po celém světě, ale může dodat něco pro ty, kteří chtějí, aby ty jejich aplikace renderovaly nějaký smysluplnější HTML kód. Takže tolik k kontrol adaptérům a kontrol adaptér toolkitu, který si můžete okamžitě zdarma stáhnout na www.asp.net/adapters a nastal čas se oslým můstkem přenést na další téma, které souvisí s vývojem nebo s vývojem uživatelského rozhraní v .NETu, a to je navigace na webových stránkách. Podíváme-li se na to, jak zajistit, aby se na stránkách, které jste napsali, aby se v nich vyznal ještě někdo jiný než vy sami, tak byste měli dodržet několik jednoduchých zásad, které zde vidíte. Z hlediska uživatele jsou to zásady, kterému ve stručnosti řečeno umožní, aby se jednoduše dostal tam, kam chce, a aby se nestratil, pokud máte nějakou obsáhlejší strukturu webu, pokud máte web, který má stovky stránek a má složitou hierarchickou strukturu sekcí, tak je dobré, aby se uživatel dokázal nějak vyznat v tom labirintu stránek a věděl, kde se právě nachází a hlavně, jak se tam dostala, eventuálně, jak se může dostat odsud. Z hlediska autora jsou ty zásady kvalitní navigace drobet jiné, protože programátoři jsou samozřejmě lidé líní, kdyby nebyli líní, tak by se živili poctivou prací a ne programováním, jak se oblibou říkám. A proto je důležité, aby ta navigace, nebo lépe řečeno implementace té navigace byla jednoduchá, pokud možno bezpracná, a také samozřejmě, aby ta aplikace nebyla tou navigací nějak zvlášť obtěžována. V první řadě ta navigace nesmí zdržovat, to znamená, že by nemělo jí generování trvat příliš dlouho a neměla by ta navigace být příliš objemná co do HTML kódu, který vygeneruje, protože pokud máte nějaký web, který má složitou hierarchickou strukturu, který má kategorie, podkategorie, podpodkategorie a podpodkategorie, podpodkategorií, tak se může stát, že seznam všech tadyhle těch kategorií, který vyrendrujete, bude mít víc než celý zbytek obsahu stránky. Vidím tedy v tomto případě jediné mě dosud známé smysluplné použití nyní protěžované technologie AJAX, neboli asynchronního volání XML přes JavaScript, kdy si dynamicky dotahujete ty položky menu, které uživatel chce. To znamená, když uživatel rozbalí nějakou kategorii, tak si teprve v tom okamžiku rozbalíte seznam, nebo dotáhnete ze serveru seznam položek z té kategorie. To je chování, které napsat není zcela jednoduché, ale které ASP.NET nabízí standardně, takže jakmile použijete třeba prvek TreeView, který ho obsahuje, tak se nemusíte vůbec starat o nějaké dotahování XML, on to ten runtime zařídí za vás. Kromě toho ta navigace musí být aktuální a snadno udržovatelná. To znamená, že byste měli mít jeden zdroj informací, jednu nějakou centrální databázi stránek, nebo spíše centrální databázi struktury, a ta navigace by měla být ve všech formách z téhleté centrální databáze generována. Je také dobré, pokud tu databázi budete moci napojit na existující, já tady mám databázovou strukturu, ale obecně na nějaké existující zdroje dat, ze kterých vychází logická strukturovanost vaší aplikace. Tyto problémy řeší Site Navigation Controls v ASP.NET. Máte k dispozici různé způsoby navigace, menu, viděli jste to dynamické rozbalovací javascriptové menu, tu takzvanou drobečkovou navigaci, což je v
podstatě jeden řádek, na kterém máte napsáno, kde se právě nacházíte, že jste v sekci, pod sekci a tak dále a můžete se vrátit po vlastních stopách. Je to tak pojmenováno po pohádce o Jeníčkovi a Mařence, kteří, aby se nestratili v lese, tak si za sebou trousili drobečky chleba. Jim to sežrala drobná lesní zvěř, tak vám to doufejme žádná drobná zvěř nesežere. I když co by majitel československého vlčáka, jsem schopen pozitivně potvrdit, že je schopen sežrat a beze zbytku strávit lecjakou elektroniku. Kromě toho je taky schopen přežvíkat kabel, ve kterém je 220 V, aniž by ho to zabilo, ale to už je jiná pohádka. A všechny tyto serverové ovládací prvky jsou navázány na jeden zdroj informací o struktuře toho webu. Tím jedním zdrojem informací může být buď to XML soubor, obvykle se jmenuje web.sitemap nebo něco, co má obecně příponu sitemap. V takovém případě se použije jaksi vestavěný sitemap provider, který je součástí .NETu. Tadyhle ta technologie s tím generováním XML souboru je spíše takové demo, aby bylo na čem předvést, že tedy jako máme site navigation, protože ty soubory nebo generování toho statického souboru je použitelné pouze v případě, že máte pevně danou strukturu webu a vygenerujete si ten sitemap soubor v okamžiku, kdy vytváříte tu aplikaci jako takovou. V praxi se většinou postupuje tak, že si vytvoříte vlastního sitemap providera, což je třída, kterou podědíte zase od nějaké base class a implementujete jakési metody. A informace o té logické struktuře webu si taháte třeba z databáze nebo obecně z nějakého zdroje informací, který za tímto účelem si vydržujete. Co je výhodné je, že site navigation controls nefungují úplně jaksi generálně, ale mají vazbu na membership API, mají vazbu na jaksi část .NET frameworku, která umožňuje v zájmu popření hesla volnost, rovnost, bratrství uživatele svazovat, kastovat a možná sestřit, ale tím si nejsem zcela určitě jist. V každém případě umožňuje uživatele zařazovat do nějakých rolí, do nějakých skupin a říci, že tyhle části webu jsou dostupné pouze pro tyhle ty uživatele a sitemap, nebo lepřečno obecně celá ta site navigation infrastruktura je schopná tato pravidla respektovat a uživatelům v těch automaticky zobrazovaných menu zobrazovat pouze ty položky, kterých se jí týkají, zobrazovat jim pouze ty sekce, do kterých mají se svým aktuálním oprávněním přístup. Podívejme se na site navigation v prostředí ASP.NET, na to, jakým způsobem to funguje. Já si vytvořím zde nový web. Tentokrát ve Visual Basicu s Nemesis Gallery Express 6.0, což je aplikace, kterou si můžete zdarma stáhnout na webu starterkit.asp.net.cz. Je to startovací sada, to znamená, že je to jednoduchá aplikace, kterou si můžete stáhnout i k dispozici včetně zdrojových kódů. Je to prakticky použitelná aplikace, není to žádné prázdné demo, které by se vyznačovalo nulovou praktickou použitelností, ale je to aplikace, která je dostatečně jednoduchá na to, aby ji pochopili i začátečníci a aby ji mohli jaksi upravit k obrazu svému a zejména tedy k účelům, ke kterým ji chtějí používat. Tahle ta Nemesis Gallery Express je jednoduchá fotogalerie, kterou jsem vybudoval pro své vlastní účely. Já už jsem tady, myslím, mluvil o tom, že programátoři jsou líní. Já velice rád fotografuji, obávám se, že tedy spíše rád než dobře, ale přesto cítím potřebu své výtvory a výplody sdělovat nebo zveřejňovat a publikovat na internetu jako většina fotografů. A
Abych tento způsob týrání nevinné veřejnosti mohl provádět rychle a efektivně a bezpracně, tak jsem si napsal galerii, která funguje takovým způsobem, že nemá de facto žádné administrační rozhraní, nemusíte tam obrázky nahrávat přes web, přes nějaké formuláře a tak dále. Funguje tak, že tupě nasypete na web FTPkem nebo jakoukoliv jinou technologií, která vám umožňuje vytvářet adresáře a soubory, to už je v celku na vás. Nasypete tam nějakým způsobem fotky do adresářové struktury a ono vám to okolo těch adresářových struktur dynamicky vytváří takové věci, jako že vám vytváří náhledy z těch fotografií, načte si z EXIF metadat informaci o tom, jak se ta fotka jmenuje a kdy byla pořízená a jakým foťákem, a v podstatě aniž vy byste museli hnout prstem, tak vytvoří nějaké smysluplně vypadající stránky. A mimo jiné tedy také využívá technologii Site Navigation k řadě různých úkonů. Takže například tady máte prvek Tree View, který vám umožňuje zobrazit si stromovou strukturu. Tady ta struktura v té demo verzi není příliš bohatá, tady jenom pár obrázků. Takže zde vidíte, že tady mám kategorii zvířata, kterou mám rozdělenou na koně a psy, když se jmenuju Valášek a mám doma vlčáka. Takže pokud chcete vidět psa, který dokáže přežvíkat zásuv kabel z 220 V, tak ho můžete vidět tady. To byla ještě malá a je to ta menší. Zde využívám Site Navigation Controls v celku hojně, protože jednak jste tedy viděli ten seznam těch kategorií, tak jak byl vygenerován v podobě prvku Tree View, ale vidíte, že tady na začátku a na konci stránky pomocí Sitemap Pass dovolují uživateli, aby se jaksi vyznal na mém webu a dokázal se vrátit v té struktuře kategorií, která samozřejmě v případě reálné galerie bude mnohem bohatší. Stejně tak zde ukazuji tedy kategorizaci toho prvku a tak dále. Samozřejmě ta kategorizace neprobíhá takovým způsobem, že bych nějak generoval, ty XML soubory a jak si řešil to přes ten standardní sitemap provider. To by asi nebylo úplně snadné. Vyřešil jsem to takovým způsobem, že jsem si napsal vlastní folder sitemap provider, který místo toho, aby načítal informace o struktuře toho webu z XML souboru, tak pomocí tadyhle těch metod, které jsou definovány .NET frameworkem, si načítá informace z file systému. Kde pak tady mám něco, kde skutečně něco načítám z file systému? Tady třeba. Takže načítám si informace o struktuře toho webu, o struktuře adresářů z file systému, takže v okamžiku, kdy tady vytvořím kromě kategorie technika a zvířata, kde pak mám nějaký file manager, tak si vytvořím v CTMP VUG, ne, VUGGUI, tak si zde, nevíte někdo, kde jsem vytvořil ten, já se podívám, moment, property pages, kde pak ono se to píše, sakra, fix Himmel, Herrgott, ne, v projects to je, mně se ztratila aplikace, ne, no, já se podívám tady do zdrojáku, tmp, css, adapters, nemesis, galerie, express, dobře. Takže C, TMP, VGUI, CSS, Adapter, Sample. CSS, tady to je, ano. Takže vytvořím si tady novou složku, kterou nazvu již tradičně VUG Brno a nakopíruji do ní nějaké obrázky. No, jaké obrázky? Nějaké, které můžu ukazovat na veřejnosti v ideálním případě. Najdou se tady nějaké takové? Najdou, určitě. Tady hele, mám nějaké obrázky frýských koní. Výborně, tady jsou nějaké obrázky koní s apasionáty. Tak si je nahraju do adresáře VUG Brno.
A v okamžiku, kdy si obnovím tu aplikaci. Já to tady, kromě toho, že se to dynamicky generuje, tak já to ještě poměrně dlouhou dobu kešuju, protože samozřejmě není mým účelem, jak si vytvářet ty položky pokaždé znovu, takže v případě téhleté aplikace se ta změna přidání těch fotek projeví až po době, kdy vyprší ta cache, což je nějakých asi 5 nebo 10 minut, takže tady nebudeme 5 nebo 10 minut čekat, ale tu aplikaci restartujeme. A vidíte, že se mi tady objevila tady nová složka VUK Brno. A když se do ní podíváme, tak se nám automaticky vygenerují náhledy obrázků, ze kterých tedy vidíme, jaké krásné věci se na VUKu v Brně dějí. No, nevím, nevypadáte tak hezky jako ten flísák, ale zase vám taky nesedím na zádech, což možná budete akceptovat jako poměrně pozitivní výsledek. Takže takovýmhle způsobem jsem si vytvořil vlastní zdroj navigace, který vychází z té logiky, kterou já jsem se rozhodl používat, to znamená z toho file systému, a používá ty standardní navigační prvky. Já jsem ve webkonfigu pouze určil, že sitemap provider, ten defaultní sitemap provider, který by vycházel ze souboru web.sitemap, z toho XML souboru, bude nahrazen mou třídou, která se jmenuje folder sitemap provider, jejíž zdrojový kód jste viděli před chvílí. No a potom jsem, když se podíváme na to, jak vypadá ta stránka, umístil na ní ty již zmiňované prvky typu menu a review a podobně, a způsobil jsem jejich navázání, nebo lépe, oni se jako samočinně navázali na ten skonfigurovaný sitemap provider a zobrazili tu infrastrukturu, která tam má být. S příchodem CSS adapter samozřejmě mohu obě dvě ty technologie, o kterých jsem tady dneska mluvil, zkombinovat. To znamená, že mohu ještě tedy k tomuhle kódu přidat ty CSS adaptéry a způsobit, aby ten kód, který to generuje, tak aby ten výsledek byl líbí nejenom na oko, když se na něj podíváte v prohlížeči, ale aby byl méně nelíbí na oko, když se na něj podíváte v Notepadu, když se podíváte na jeho zdrojový kód. Nuže, tolik tedy k tvorbě uživatelského rozhraní v prostředí ASP.NET 2.0. Chtěl jsem vám sdělit dvě základní věci. To, že součástí .NET frameworku, standardní, leč poněkud opomíjenou, je technologie adaptérů. Adaptéry vám umožňují, abyste změnili způsob, jakým se renderují serverové ovládací prvky, aniž byste museli měnit ty serverové ovládací prvky jako takové. Prostě jenom přidáte cosi, co oni si zavolají, a předají na vás tu povinnost nebo právo, jak to chcete nazývat, vyrenderovat obsah toho prvku. Druhá důležitá informace, kterou bych rád, abyste si odnesli, je, že i když vůbec nevíte, jak ty kontrol adaptéry fungují a nemáte ambice žádné psát, můžete si stáhnout již hotové kontrol adaptéry z www.asp.net/css-adapters, a tyto hotové adaptéry způsobí, že se kód, který generují ty standardní ovládací prvky, menu, treeview, co to tam bylo, datalist, formview a ještě něco, tak že ty standardně generované jaksi elementy nebo ten standardně generovaný HTML kód bude vypadat poněkud civilizovaněji než ten, který obvykle ASP.NET generují, a bude snadno stylovatelný pomocí kaskádových stylů. Třetí věc, která sem byla tak trošku neorganicky přidána, je site navigation. Tedy skutečnost, že v .NETu máte možnost vytvořit si takzvaného sitemap providera, což je třída, která si od někud, odkud, záleží na vás, může to být z databáze, může to být z file systému, umí natáhnout informace o struktuře vašeho webu, a potom tyhle ty informace můžete pomocí těch již zmiňovaných prvků typu treeview, menu a tak dále
zobrazovat na stránkách mnoha různými způsoby s tím, že jakmile se změní ta navigační struktura, jakmile se změní ty kategorie, které máte například, tak se automaticky ve všech místech updateuje i ten ovládací prvek, updateují se i všechny ty menu a sitemapy a všechny tyhle ty záležitosti. Kombinací těchto dvou technologií, které jsem zde zmiňoval, těch CSS adaptérů a sitemap, dokážete své stránky, dle mého názoru, výrazně obohatit, povznést na další úroveň uživatelské přívětivosti a pevně doufám, že vás to povede k ještě větší a intenzivnější oblibě technologie ASP.NET, která je podle mého názoru pravděpodobně v tomto okamžiku nejlepší cestou, jak vyvíjet nějaké rozsáhlejší webové aplikace pro internet.